má 15 minut zpoždění. No tak hlavně, že nám to neujelo. Já už se těším na brinzové halušky. Já se slíbila, že přivezu korbáčky. Tak ale holky, pojďme, ať nám to neujede. Podluží před celou Evropu do Spojených států amerických a zase zpět. Tento dobrodružný zážitek dopřáli žáci a pedagogové hudební, taneční a výtvarné školy v Prušánkách návštěvníkům jejich koncertu. Ten nesl název Prázdninové cesty po světě a zázemí mu poskytl nový slavnostní areál za kostelem. Náš koncert jsme nazvali Prázdninové cesty po světě a je to vlastně takový netradiční koncept naší školy a chtěli jsme to vlastně hlavně proto, aby jsme ozvláštnili nějak program, který vlastně probíhá každoročně a vlastně ty vystoupení po celý rok. Zapojili jsme do něho hlavně naše soubory a ještě jsme udělali vlastně nějaké soubory navíc, které tady nevyučujeme celý rok. Zapojili jsme i učitele do těch souborů. Je to taková alternativa besídky, která byla před 14 dny, kdy zase byly právě solové výstupy, takové to, k čemu ty děti vedeme hlavně, ale samozřejmě chceme, aby je to bavilo a proto se tady hodně soustředujeme na tu souborovou hru a tak tento koncept byl věnován vlastně té souborové hře. My jsme se domlouvali s hlavním koordinátorem Vítou Němečkem, že bychom chtěli závěr roku udělat trošku jinak, než je klasickou besídkou. A vlastně vymýšleli jsme nějakou koncepci, která by všechno propojovala a vznikl nápad udělat vlastně takové jakoby cestování po světě tím, že jednotlivé obory si můžou vybrat, ze které země budou reprezentovat tím, kterým nástrojem, takže se to tak jako hezky propojilo po celém tom světě s tím, že jsme k tomu samozřejmě přizpůsobili i tu moderaci, takže tak jako jsme to pojali tímto způsobem, aby to mělo nějakou koncepci a aby to pro ty rodiče a diváky bylo zajímavější a pestřejší a myslím si, že v tom asi budeme chtít i nadále pokračovat, že vždycky kromě klasických besídek budou i koncerty nebo vystoupení, která budou nějakým způsobem takto koncipována. Koncept ve stylu prázdninové cesty po světě byl velmi hezký. Jak žáci, tak i diváci se bavili krátkými scénkami, které nás zavedly do jednotlivých zemí, kde jsme si mohli poslechnout muziku spojenou s touto zemí. Jde vidět, že škola se postupně vyvíjí a od svého založení v roce 2015 udělali pedagogové a žáci obrovský kus práce. Samozřejmě nás zajímalo, jak se škola změnila za čtyřleté fungování. Změny jsou všude, jsou i u nás, mění se pořád něco samozřejmě, ale obory teda zůstávají pořád stejné, učíme furt vlastně ty samé nástroje, ty stejné soubory. Změnilo se to, že třeba dneska jsme mohli vystoupit s některýma souborama navíc, které jsme jako složili přímo pro tento program, ale jinak v podstatě zachováváme ten koncept vlastně té výuky, který u nás je dlouhodobě. Je to vidět na těch samotných dětech, že ty kroky kupředu tam určitě jsou, pro ně je nejdůležitější, aby si zvykli na to pódium, aby si zvykli na to prostředí, aby se nebáli a nestyděli, protože šikovné určitě jsou.